Praxe, praxe, praxe a trocha té teorie. I tak by se dala ve stručnosti charakterizovat Integrovaná střední škola automobilní Brno. Jednoduše IŠA. Jsme jedna z nejlépe a nejmoderněji vybavených středních škol v automoto oboru. Zkrátka a dobře, jsme škola o autech a motorkách. V rámci studia na naší škole si můžeš udělat řidičák prakticky na vše, na co si zrovna vzpomeneš. Od motorky přes osobák až po traktor nebo autobus. Získat řidičské oprávnění je na naší škole hračka. A co je na tomto nejzábavnější? Za řidičský průkaz v rámci studia nezaplatíš ani korunu. Jsme prostě IŠA Brno, škola o autech a motorkách.